Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a sekt. A dneska jdeme na takovou mainstreamovou organizaci jménem Katolická církev. A je to vlastně pokračování videa, který jsem už začal minule. A je to vlastně strašlivý příběh, který se odehrával okolo roku 2000, krátce předtím. A shrnuje vlastně příběh kněze a bývalého děkana Merty, který do současnosti je zaměstnáván církví v olomoucké arcidiecézi a jehož pedofilní zločiny se snažil, alespoň dle knihy Václava Nováka, krýt současný primas pražský neboli Jan Graubner. Už minule byla ta knížka docela těžko stravitelná a dneska budeme pokračovat. Jo. Už minule jsme se dostali k té hříšné lásce v napajedlech, neboli k tomu, jak i přes mnohé žádosti, obvinění a svědectví ohledně toho, že zneužívá děti, jej prostě pan Graubner jenom přesunul někam dál a tam opět začal zneužívat mládež. Když arcibiskup dočetl náš dokument jménem Páter Merta, tím myslí teďka Graubnera, jo, a zatržené pasáže ve svém vlastním pastýřském listu, kde tvrdil, jak musíme stát za pravdou nehledě cokoliv, který jsme mu předložili, jeho výraz ve tváři zvážnil. Zřejmě si uvědomil, že my celou záležitost rozhodně nebereme na lehkou váhu, že situace je vážná. Ani při našem prvním setkání, tak ani dnes nebylo ovšem možné vyčíst, poznat, jak to skutečně cítí, co si o tom všem doopravdy myslí. Chvíle mi jako by mluvil vážně, jindy zase vše zlehčoval a vysmíval se. Rozhovor jsme začali tím, že je nutno dořešit Holešov. To bylo první místo, kde pan Merta zneužíval. Nelze se totiž tvářit tak, že v Holešově se před léty nic nestalo. Naopak, napajedla jsou jen důsledkem holešovických událostí. Holešovských teda. Které jste velmi nezodpovědně, snad až trestuhodně zanedbal, otče arcibiskupe. Arcibiskup se nevyjádřil. No. Tak. Pojďme si přečíst jedno z dalších svědectví. Tohle to jsou pro vás všechno reální svědectví chlapců zneužitých v Čechách 20 let zpátky. Když mi bylo 16 let, byl u nás v holešovské farnosti děkanem pan František Merta. Jednou po mši mi řekl, jestli nemám chvilku čas, že by si se mnou chtěl popovídat. Pozval mě k sobě a nejprve se ptal na rodinu, na školu, jestli chodím s nějakou holkou, a pak se najednou začal zajímat o mé tělo. Chtěl vědět, jaké mám svaly. A podal mi svou ruku a řekl mi, abych ji co nejsilněji stiskl. Pamatujete, takhle to zašlo i u té televize. Ptal se mě, jestli už jsem chlap, jestli mám ochlupení mezi nohama a jak velké mám přirození. Bylo mi to strašně nepříjemné a nevěděl jsem, co si o tom mám myslet. Začal jsem mít strach a mráz mi běhal po zádech. Pak mi Merta řekl, abych se postavil a zeptal se mě, jestli mi nebude vadit, když se podívá na mé přirození. Byl jsem oblečen jen v tričku a v kraťasech. Bylo mi to trapné. Než jsem však stačil něco říct, přišel až ke mně a rukou mi napůl stáhl kraťasy i s trenýrkami a prohlížel si mé přirození. Následně se mě zeptal, jestli by ho chtěl vidět také nahého. V tuto dobu jsem zůstal stát jako skoprnělý a nebyl jsem schopen cokoliv říct. Teď tady říká ten autor. Dovedeme si vůbec představit, co se odehrávalo vnitru toho chlapce? Merta si stáhl kalhoty, vytáhl si ho rukou a ptal se mě, jestli se mi líbí. Ptal se mě, jak dlouhé mám přirození. Říkal, že on ho má dlouhý 20 cm. Potom si opět sedl a říkal mi, že on má krásně opálené tělo a když byl na dovolené v Itálii, tak se tam nechal fotit do nějakých časopisů. Potom odešel a já jsem si říkal, že musím co nejdřív odejít. Když opět přišel, držel v ruce fotky. Začal mi je ukazovat a komentoval, co na nich je. Na jedné z nich byl i v plavkách na pláži pod deštníkem Coca-Coly. Říkal mi, že to, zda se má nechat vyfotit v plavkách, dlouho zvažoval, ale dál, že by nikdy nešel. Já jsem řekl, že už musím jít domů, aby o mě rodiče neměli strach. On mi řekl, že můžu jít a že si zase někdy můžeme popovídat.
Nakonec mi ještě řekl, že to, co se odehrálo, zůstane mezi námi jako u zpovědi. On nic neřekne a já nesmím také nikomu nic říct. Když jsem přišel domů, snažil jsem se chovat normálně, jako by se nic nestalo. Zřejmě mi to moc nešlo, neboť maminka si všimla, že jsem nějaký jiný a ptala se, proč jsem tak zamlklý a smutný. Já jsem jí to ale přece nemohl říct, přestože se pořád vyptávala. Nakonec jsem se dal u sedavého pláče. Na to maminka odešla z pokoje. To tady komentuje, že jo, ten autor zase prostě vysvětluje tu dětskou duši, jo, jak prostě on měl strach, prostě nevěděl, co má dělat, jo. Od té doby jsem se vyhýbal tomu, aby jsem byl smrtou o samotě. Merta totiž neopomenul využít každou příležitost, která se mu nabízela. Popisuje to i dotyčný mladík. Jednou jsem po něm chtěl časopis Pueri Domini, abych se mohl připravit na schůzku s ministranty. Řekl mi, že časopis má u sebe, tak ať se pro něj zastavím. Když jsem přišel na faru, řekl mi, ať jdu dál. Sotva jsem přešel práh dveří, zamkl. Začal se ptát na ministranty a nakonec zavedl rozhovor na sebe. Chtěl mi ukázat nějaké fotky. Nejprve na nich byl oblečen jako kněz. Potom na nich opět pózoval pro nějaké časopisy a nakonec mi ukázal fotky, na kterých pózoval úplně nahý. Přestože mi předtím už říkal, že by dál nešel. Já jsem mu řekl, že už musím jít, že na mě čekají ministranti. Dotyčný pak byl ještě nucen dívat se na Mertovu nahotu. OK. Tak. Tyhle ty příběhy jsou vždycky prokládaný tím, jak jsou rozhovory s tím Graubnerem, který prostě totálně furt prostě vždycky, ale co mám dělat a vy na mě pořád tlačíte a já už jsem to přece vyřešil, vy se o to vůbec nestarejte, jo? Klasika. A nejhorší je, když tady v jedné chvíli, to je strana 90, tak se arcibiskup ujme slova, obrátí se na Jiřího a s úsměvem ve tváři mu položí otázku. A vy si myslíte, že policie s tím něco udělá? To jste hodně naivní. Takhle mluví primas česky. Vysmíval se nebo si opravdu tolik věřil? Těžko říct. Legrační. Helejte se, pojďme na asi další svědectví nějakého chlapce. Jo. Tady se začne dít to, že Graubner začne tvrdit, že pokud se to prokáže, takže abdikuje. A všichni začnou najednou tlačit na tohodle na Václava Nováka, na toho Jáhna, že prostě vlastně kvůli němu odejde arcibiskup. A že to je úplně jako zlo. A že prostě to nesmí. Jo. Takže pak je tady několik kapitol o tom, prostě jakým způsobem se ho snažil prostě dál, jakým způsobem se ho prostě snažili dál manipulovat, aby nic neřekl. Jo. Tak. Tady vyprávím nějaký chlapec Alois. Trávili jsme na faře v napajedlech asi 3 hodiny a celou tu dobu se nás otec Merta vyptával na naše koníčky a hlavně na to, zda jsme spali s holkou. Zda bychom to chtěli někdy zkusit s klukem. Jestli si pomáháme sami, jak často to děláme, zda jsme viděli někdy porno a nějaké časopisy a podobně. Teď ještě tady zase, že jo, ty děti třeba jako si myslí, že on se na to ptá, protože chce zkoumat jejich hříchy a chce jim pomoct, že jo. Ve výpovědi Aloise se dále říká opouštění z prostých písniček, porna a zkoušení kněžské kleriky. Jen stěží si lze představit, že něco podobného se mohlo odehrávat na foře. Merta pak nabádal Aloise i jeho kamaráda, ať si zkusí jeho kleriku. Kluci byli rádi. Nastal však problém. Otec mi tvrdil, že pod klerikou se nic nenosí. Maximálně spodní prádlo, prý aby kněžím nebylo horko. Uvěřil jsem. Píše Alois. V tu chvíli jej zřejmě ještě ani nenapadlo, že by zatím mohlo být něco úplně jiného. Zvrhlého. Vysvlékl se tedy do spodního prádla a oblékl si kleriku. Merta mu ochotně pomáhal se zapínáním knoflíků. Když se přiblížil k pasu, začal ho přes kleriku rukou přejíždět.
Nabádal ho, aby si ho vytáhnul a onanoval. Dvakrát potrženo s vykřičníkem na konci, pak stojí napsáno: nestalo se. Jeho kamarád byl v tu chvíli na toaletě. I on si chtěl zkusit kleriku. Když se mu však v úrovni pasu stalo to, co Alojzovi, odešli domů. To však byl teprve začátek. Alojz si poté rozpomíná na táborá, kam přišel i farář Smrta. Chtěl se s námi seznámit. Otec přišel oděn do nátělníku a upnutých riflí, které spíše připomínaly elastické kalhoty. Kromě toho, že téměř všem bylo pod 18, směle nabízal cigarety a alkohol. Prohlásil, že kdyby někdo ze zúčastněných chtěl vidět jeho nové spodní prádlo, prý přímo z francouzského luxusního podniku, rád se pochválí. Mělo to být erotické prádlo zařezané až do zadku. To jsou ty tanga od těch farářů z Hulína, fuj. Stejně jako mají tanečníci při tanečních vystoupení v klubech. Tu noc přespal na místní faře. Bohužel sám. Tu noc nezapomenu do konce svého života, píše Alojz a potvrzuje, že traumata z obtěžování faráře Merty jsou v něm hluboce zakořeněná. Asi kolem půlnoci mě vzbudilo dunění a šramocení. Jaký byl můj údiv, když jsem spatřil pátra Mertu, jak nade mnou onanuje. Když poznal, že jsem vzhůru, chytl druhou rukou mou peřinu a odhodil ji. Lehl si za mnou do postele a přitom nepřestával onanovat. Přikryl nás, chvíli mě hladil po hlavě, pak na hrudníku až přel do rozkroku. Pořád chtěl vstát z postele a odejít. Merta ji však chytil za spodní prádlo a nechtěl ho pustit. Když se to Alojzovi konečně podařilo, vstal i Merta. Začal mi vyprávět o tom, jak i Michelangelo stavěl sochu Davida a podobné věci. Jak je to prý krásné. Chvíli na to mi po rozhovoru o sochách a estetickém umění postříkal nohu svým semenem. To už jsem nevydržel a utekl jsem do koupelny. Když jsem se vrátil, páter Merta už spal. Takto detailně bych mohl popsat spousty zážitků, včetně těch, kdy mi otec nabízel anální sex. Píše zjevně otřesený Alojz. Jeho další výpovědi jsou pak stručnější. Popisuje chování Merty na jednom z místních koupališ, kde měl silné tendence jej chytat za přirození a dávat mu nemravné návrhy. Merta byl vlezlý. Potvrzuje to i jedna z mnoha příhod, která se udála na jednom dětském tápoře. Merta tam vlezl Alojzovi do sprchy a snažil se jej chytit za přirození. Toho dne nebyl jediný, kdo prodělal tutéž zkušenost. Při vyřizování některých problémů nebo při kopírování na faře se ustavičně snaží objímat, sahat do rozkroku, vyžaduje orální sex, prý mu to ministranti normálně dělají. Proto přestali jezdit na faru děcka a mládež z celého okolí, říká Alojz. No. Já nevím, jestli ještě to zvládáme dál, jo. Ale opět, vzpomeňme si na to, že ten týpek, který tohleto celý zakrýval, roky zakrýval, a pozor, tohleto je odsouzený případ, soudy nakonec prokázaly, že se to stalo. A on dostal 2 roky, jenomže podmínku. Takže prostě vlastně církev si ho jenom odkliděla do archivu a nic se mu nestalo reálně. Chápete to? Podostává plat a má stále možnost kontaktu s dětmi. Olomouci. Já jsem nedávno se dostal na nějaký fotografie, kde sloužím mši. A jajajaj, tolik ministrantů, chlapečků, který tam byli. Co myslíte, že dělá tenhle otec Merta teďka v Olomouci? Není to děsivý? Tady podle těch výpovědí to je fakt uchyl, nebo ne uchyl, to je prostě nadržený týpek, který absolutně má sebejistotu, že mu to všechno projde a prochází mu to už jako 30 let. Takže to je úplně jasný. Jo. Nemyslete si ani na vteřinu, že ten týpek s tím přestal. To byste byli úplně naivní. Úplně naivní. Protože to se prostě neděje. Jeli jsme tedy autem do Pavlačic. Tady přemýšlím ještě, jestli, no to nebudu číst. Seděl jsem vedle pátra Merty a on zastavil na jedné benzínové pumpě, kdy si koupil 2 krabičky cigaret. Prý byla 1 pro mě. A pornografický časopis pro homosexuály. Tento mi dal a chtěl, abych z něj přečítal při cestě.
Když jsem tedy po mém negativní odezvě málem byl vyfackován, začal jsem předčítat. Páter Merta byl hrozně vzrušený a stav, v jakém se pohybovalo auto, které řídil, připomínalo spíš loď na moři. Měl jsem v tu chvíli strach a prosil jsem ho, aby zastavil, ale on naopak ještě přidal a začal se předvádět. Když se už konečně uklidil, chtěl po mně, abych mu ukázal pohlavní út. Abych se podíval, jestli mě to vzrušilo. Schoulil jsem se do klubíčka a dal nohy co nejblíže k oknu. On se silou snažil vrazit mi ruku do rozkroku, ale když se mu to nepodařilo, sám si začal přes kalhoty mnout své přirození. Bylo to nechutné. Nevím, jestli se uspokojil, ale pro mě to nebyl kladný zážitek. V autě jel pak stejným způsobem Merta obtěžoval ještě jednou. Využil toho, že chlapec usnul. Jakmile se probudil, stál se zase k oknu. Další příběh chlapce nějakýho. Vydal jsem se na WC. Otec Merta přišel za mnou. Připlížil se potichu ze zády a objal mě, když jsem právě vykonával potřebu. Chytil mě za penis a chtěl mi ho utrhnout, pokud mu neukážu, jak si ho honím. V této situaci nás zastihl kamarád, který také neměl s Mertou dobré zkušenosti. Merta pak měl toho dne obtěžovat ještě další dva kluky s tím, že se jim hrabal ve vlasech a že jim udělá masáž. Oba odmítli a mnoho z přítomných vědělo proč. Celá událost se odehrála před dětmi, kteří si to nenechali pro sebe a vypověděli to doma před rodiči. Tehdy se rodiče asi prvně dozvěděli, co to mají za faráře. Druhého dne pak měl podle výpovědi onoho chlapce farář Merta několik kluků vlákat do tamní hospody, kde jim kupoval cigarety a alkohol. Jeden z chlapců pak měl Mertovi vynadat. To není pro nikoho problém, protože otec Merta chce po každém ve farnosti, aby mu tykal. Ani další událost Mertova obtěžování není výpovědí o duchovním žijícím svůj stav. Když jsem měl čas, šel jsem se osprchovat, pokračuje jeden z napajedalských chlapců ve výčtu nechutností. Otec přišel za mnou a zamkl koupelnu. Vyslékl se a sám od sebe šel za mnou do sprchy. Nevěděl jsem, co mám dělat a snažil jsem se utéct, ale otec jako vždy vytáhl svou silou a začal mě boxovat, s tím, že když nebudu držet a nebudu ticho, zmlátí mě, že mě matka nepozná. Ve sprše jsem mu musel chytnout přirození a mnout ho. Chtěl po mně i orální sex, ale když jsem odmítl, bouchl mě do žeber. Používal vždy svá oblíbená slova. Cituji. Tak pojď ty píčo, tak kuř vole, dělej kreténe, když ho kouřil jiní, můžeš i ty. Když se mu ani tehdy nepodařilo docílit mé spolupráce, vyhonil si ho sám. Víte, co je nejšílenější? Tyhle ty zprávy jedna po druhém přicházely tomu Graubnerovi na stůl. Mnohokrát, z různých stran. A on vždycky dělal, já to vyřeším. Rozumím vašim obavám. Už je to vyřízené. Roky. Helejte se, víte co? To není jenom, že ten člověk to skrýval, jakoby to je doslova komplic tohohle člověka. Že kvůli Graubnerovo nečinnosti, nebo spíš naopak, kvůli, to není, že nečinnost, on dokonce záměrně zatajoval všechny ty věci. Tady to je úplně nejšilenější, že prostě se to nepodařilo odsoudit. I když prostě zcela jasně z toho vychází, že Graubner o tomhle celém věděl. A nejhustší je, že znáte jakovýho toho křesťanského europoslance Tomáše Zdechovského? Tak to je taky pěkný hajzl teda asi. Já teda vždycky někdy s ním souhlasím, někdy ne, ale někdy mě strašně, to je někdy takovej magor. A já jsem našel jeho článek z roku 2003, kde se totálně vysmívá tomuhle autorovi, že ta knížka je totální brák, že to je všechno lež, blabla. Katolík Zdechovský, jo, prostě. Naprosto neuvěřitelný, žádná sebereflexe. A hlavně to bylo pak odsouzený, jo. Takže prostě naprosto sprostý. Ten týpek, ten Václav Novák, jo. Ten, prosím vás, za to obětoval vše. A umřel pak docela jako v depkách a v rakovině, prej. Teda, co jsem slyšel, jakože. Protože se to prostě nikdy nepodařilo vyřešit a i když sice byl odsouzený ten kněz, tak ani vlastně nedostal trest jako podmínku.
a dál může píchat kluky. V Olomouci. Takhle to tady chodí, jo. A tohle to, prosím vás, je jenom jeden první případ, který takhle rozjíždíme, jo. Já už mám připravený materiály na další. A já vám slibuju, že do roka úplně takhle označkujeme celou Českou republiku, jo. Všema těma případama. Protože, víte, co je nejhorší? Žádný z těch pedofilů katolických, těch kněžských, není ve vězení. Tam se, já fakt nevím v Čechách snad o žádném, který se tam nakonec dostal. Jako všichni, který já jsem teda četl o nich zatím, tak dostali vždycky podmínku. A dál si někde užívají. To je naprosto neuvěřitelné. Naprosto neuvěřitelné. Já být katolík, tak absolutně nikam neposílám děti, protože to je fakt jako třeba, nevím, 20% šance, že zrovna tam, kam chodí, tak prostě bude nějaký jako vidle jako pederast. Jo. A to, jestli jezdí nějaký akce, kde je víc kněží, no tak to 100%, jako tam mu jednou nějaký kněz foukne a prostě uvidí ho. Fakt nechápu. Nechápu, že lidi tohle to dovolí a víte, já si někdy říkám, lidi mi někdy říkají, Kubo, nejsi na ty sekty někdy až moc tvrdý. Kubo, nejsi na ně takovej jako, víš, jako že jenom kritizuješ, nebo ty představitele, ty svoje učitele. A víte, co mě to fascinuje, že prostě tady žijeme ve státě, kde hlavní arcibiskup prostě česká, tady pražský, je prostě takový hajzl, který to zakrýval. Všude po republice máme ty pedofilní kněze, který nikam nikdo nesklidil, jenom tak jako trošku odklidili, ale dál si tam můžou dělat, co chtějí. Nikdo to nechce řešit, nikdo se do toho nechce pouštět, ok, pár novinářů, oslavuju pana Kubíka a další lidi ze Seznam zpráv a jako pár dalších, kteří se tomu věnovali, ale to je opravdu taková situace. A všichni se absolutně bezostyšně lžou, policie nic nevyšetří. Jo, přesně jak to řekl ten, tak to jste hodně naivní. Jestli si myslíte, že to vyřeší policie. Takhle to řekl ten Graubner, no. Teď tady koukám zase, tak pojď ty píčo, tak kuř vole, dělej kreténe, když ho kouřili jiní, můžeš i ty. To je takový heslo pro všechny lidi, kteří chtějí stoupat v církevní hierarchii, jako pan Graubner, že jo. Symbolicky teda. To je fascinující. Já jsem přesvědčený, že v tuhle těch církvích, a mám to i jako prokázaný z mormonské církve, že opravdu se člověk posouvá nahoru jenom když o něm ti ostatní ví, že zakryl nějakou sviňárnu, že prostě jako s nima spolupracuje v tomhle. A to je prostě strašný. No. Takže já si myslím, že scháním jednoho člověka teďka, jo. Prosím vás, mám pro vás žádost. Týká se to týhletý knížky. Já ji mám v PDF-ku a nějak se to převedlo do dokumentů. Ale má to hodně chyb. Chce to ručně opravit, nevím, každý třeba 20. slovo má chybu, jo, trošku. Jedno, dvě písmena. Chce to celý projít a opravit. A když to někdo zvládne, tak to můžeme přeložit do různých jazyků a rozšířit, aby se i třeba tato informace dostala k nějakým dalším národům. Ona je otázka, jestli prostě vůbec kolik z těch informací se dostanou třeba k nějakým jako vyšším představitelům. I když nebuďme naivní zase, ty papežové o tom asi ví všichni. Oni asi sami neví, co mají dělat, když tam mají polovinu pedofilů a druhou polovinu kněží, kteří ty pedofily chránili, no tak to je. A pár tam mají nějakých možná jako hodných lidí, kteří jako dělají, že to nevidí, nebo já nevím. To je... Jako prakticky to vychází tak, že každý katolický kněz musí znát nějakého jiného pedofilního katolického kněza, někde se s ním setkali a s ním studovali. Jo. Prostě to je úplně jednoduchá matematika, když si propočítáte ty procenta. Když jste viděli Spotlight, jo, a všechny ty statistiky ze světa, to prostě je úplně jednoduchý. A to mi přijde děsí. Takže já na to odpovídám, helejte se. Ten svět si dělá úplně, co chce. Tak a to, všichni si dělají úplně, co chtějí. A neváhají kvůli tomu, co chtějí dělat, ohrožovat druhý lidi. A vemte si, kolik těch, tady tu ty výpovědi, víte, co je nejhorší? To jsou takový špičky ledovce, co my se dozvíme, kolik těch lidí něco nahlásí, těch dětí. Těch dětí je mnohem víc, je jich tady spousta. A já, když s těma obětma mluvím, já chápu, proč nechtějí mluvit, ale jako musíte prostě, jako nebo ne musíte, ale dokud tomu nebudete čelit, tak to prostě nikdy nezmizí.
No takže já budu prostě v tomhle tomu pokračovat, jestli byste někdo byli ochotný, že bych vám to poslal, opravili byste to, tak by mi to hodně pomohlo, protože já to fakt časově teďka nestíhám, ale bylo by to docela jako dobrý. A takhle budeme prostě rozšiřovat, helejte se, tohle je případ Merta a už příště, v příštím videu jdeme na další případy a pedofilní kněze a rozebereme si jednoho po druhém. A to si uděláme takhle pěknou řádku videí a pak půjdeme do rozhovorů a přímo rozhovory s oběťmi, rozhovory s lidmi, co proti tomu bojou a půjdeme pátrat. Těšte se na to. Víte co? Lidi si myslí, že jsem divnej, jo. Hlavně mý spolužáci teda. To kdybyste jako se ptali nějakých spolužáků ve škole mých nebo učitelů, tak ty vám řeknou, že jsem úplně jako magor vlastně. A vůbec nechápu, co to vlastně zkoumám. A já vidím, co oni zkoumají. A vím, že 100% netráví večery tím, že by tohle zkoumali. Protože si pamatuju, že už v prváku, když jsme se kdysi o tom bavili v nějakém chatu, jak bylo vidět, že prostě jako don't care, jakože jo. To je prostě jako tady někde a my si zkoumáme něco jiného. A to prostě není jenom o nich, o těch lidech. To je takhle jako s mnoha lidma. A já jsem strašně vděčný, že vy jste jiní, že jako chcete vědět ty informace. Že nechcete být zaslepený nebo slepý. Že chcete, aby ty iluze zmizely. Že chcete, aby byla pravda vyjevena. A to si myslím, že je prostě naprosto klíčový. Děkuju vám všem za podporu. Za jakoukoliv podporu, kterou můžete poslat, nebo když mě odebíráte na Hero Hero, nebo i to, že sdílíte moje videa, že o nich mluvíte, šíříte. Jsem vám za to moc vděčný. Budeme v tomhle pokračovat a já se nevzdám. Poslední dobou jsem často nemocný, hodně vyčerpaný a dějou se dost špatné věci, protože ty se docela brání, jo, ale já budu prostě pokračovat, dokud jako to půjde, dokud budu naživu, dokud budu chodit a nebo dokud mě to přestane bavit, ale to ještě nějakou dobu nebude. Takže se mějte hezky, dávejte na sebe pozor a hlavně pozor na ty sejty. A teda v tomhle případě i na některý katolický.